drinky nesnášel. Chlapí kupovali drinky, to bylo jak v těch filmech. Když tam někdy jeva, že nemáš něco s tím, ne? A stíhali jsme věci takový, že se z nich stali píty. Nebych řekl na velký Karlovi tweet, to měla zvláštní moc zastavit čas a natáhnout noc. Dokázala mě na měsíc chytí do svých sítí. Chtěli jsme spolu spát, ne se spolu probouzet. Respektovali jsme pár jasných pravidel. Sejdeme se poslední a zmizíme v řeku, že ten nikdy nikdy neřekneme miluju tě. Byla chytrá a brzá, to se mi líbilo, protože mluvila zprostě. Když se to hodilo a chtěla jak chlap, a když se jí dařilo, tak vypila tolik, co kdy zabilo, neměla žádnou vzory. Mojím plány a představila, dokázala všechno, co si vzala do hlavy. Kvůli za pár let, pak jo budou vtít nic, nebo se věšet, nebo rozvádět, na to bylo lepší nemyslet. Řekla, že doufám, že budu šťastný. Když se jí po mně, asi bude skrýskat.